Ahoj, pojď se vám hlásit Dr. Z s dalším dílem z hry Kingdom Two Crowns a DLC Northlands a druhý ostrov tady čeká, respektive portál na druhém ostrově čeká na to, až jej zničíme. Máme pozimní, máme jaro, všechno tady kvete, nebo teda začíná kvést a my opravujeme zdi a hradby. Dny ještě nejsou nejdelší, teda musím říct, že tam mají asi nějaký jako systém, že to není jako okamžitě, že ty... Oh! Že by ty dny jako byly super dlouhý hned, jakmile skončí zima, ale trochu je tam nějaký období, kdy to trvá, než se to zase hezky prodlouží. Každopádně tady nám na nás běží nějaký démoni a teda doufám, že tam nebude ten skákající šmejt. A radši opatrně to spustíme takhle aspoň. Tento nemá dostavěný, no to je výborný. Tak to uděláme takhle, zkusíme zastavit aspoň. Wow, tam je ten velký. Hoši, stavaři, vás, po vás, vy jste mrtví. Kde je armáda? Berserker, všichni. Ty vole, dva berserkři a to je všechno. Dva lučišníci, dva berserkři. Tak... Tak, berserkři je zmasakrujou, jenom aby tam nebyly ty lítající šmejdi. OK, tak nezmasakrujou, tak oni zmasakrovali je. Oh no, ten stavař jde kam? Ježíš, oni tam budou furt stavět ty budovy, ne? Ty zdi tam budou furt stavět. Ha, to bylo pořádný. No, ty kráso, OK. Kde mám armádu jako? Au. Druhej! Ne! Druhej! Jako fakt? Kde se vzal? Na toho druhýho střílej! Vpřed? Ne! Ty kráso! Palte, ne? Ty vole, tady stojíte, jíze děláte. On utíká, OK, dobrý. Jesus. Tak to je, ty vole. Ty logo. No tak, to bylo teda něco. To bylo teda něco. Musíme postavit do ně stavařů, tady potřebujeme štíty. Tak, jdeme zpátky pro stava... Tyjo, ta armáda jako... Oh, počkej. Proč tady mám tolik nezaměstnaných? Kde je moje armáda? Já nemám armádu. Proč jsou všichni mrtví? Zleva, teď zleva nikdo neměl útočit, ne? Co to je za blbost? Nebo... Já nevím, teďka už jsem zmaten. Stavaře potřebujeme taky. Raz, dva... Tři, čtyři, tak, potřebujeme i, tady ale nikdo útočit nemá na téhle straně, ne? Tady je to cajk. Tady by to mělo být v pohodě. Co? Hoši, stavte, dělejte, budujte. Tohle není dobré. Tohle není dobré, to ne. Já musím ještě vyupgradeovat ten... Bankéři, dělej. Vysol prachy. On by to vzal. Ty žebráku. Nevzal? Asi nevzal. Tohle musím upgradeovat ještě. No potěž koště teda, to je... No, tak zase opět kravina, že? Doktore, skvělá práce. Teďka budeme tady, teď mi stavaři budou stavět milion věcí. Na to nemáme čas, že? Výborně. Potřebujeme i nějaký farmáře. No ty bláho, to je teda, to je pecka tohle. Farmáři, naval prachy.
Děkuju. Potřebujeme berserkry. Tak. Aspoň jednoho. Kolik mám nezaměstnaných. Pár se jich tu najde, chudáků. Takže tady je obrana. Jsme nestihli vybudovat lepší ten. Lepší zdivo. Nevadí. Co tam dělají ty joudové? Co tam dělají tak vzadu? Jo, oni nechodí ty skákací, protože ještě neslyšíme ten zvuk, jakože, který nás upozorňuje na to. Jo, pravda. Ne, duch, ti doprčit duchu. Nedá se to vypnout. Options, language, full screen, set blazon, privacy policy, nedá. Ti to háje. Tady bude oxidovat už. Berser, ten je fakt odvážný. Ten Jouda. Tam na ně naskočil. Ono to není možná moc dobrý na ně útočit těmahle Joudama, co? Asi ne. Ale jo, docela. Dobrý, okej. Okay. Tak jo. Pojďte dostavit tohle. Ten duch tady se mnou bude lítat dokud. Počkej, já se můžu teleportovat, tady máme portál. Ty bude trvat to všechno zase vybudovat, že jo? Je, farmáři. Zdravíčko, farmáři Listorem. Okay. Vy taky nemáte asi nic, že? Nás dva štíty. Potřebujeme... Tak, tady potřebujeme tohle. 1, 2, 3. Vyžereme prachy ještě tady od farmářů. Další. Hele, máte prachy, neříkejte, že ne. Oh, tady jde upgradeovat, tady jde zeď opravit, ale to mi rozbije potom... potom mi to rozbije tu farmu. A já ji upravím, já ji udělám tady. I když já ji nepotřebuji jako ve výsledku dělat, ale... pro pořádek. Mi se to líbí. Tak, ano, pojď sem, duchu, ty vole. Ty mě budeš otravovat celou dobu tady, takže já si tě tady odfajfkuju, nebo co s tebou uděláme. Stand here, ano, můžu to upgradeovat. Proč, boha jeho? Nevím, uděláme to, zkusíme, uvidíme, co z toho bude. Lepší zeď, teda lepší věž. No, tak, upravte to. Nevím, jestli potřebujeme víc stav... No, jasně. Dobrý, děkuju, stačí. Děkuju. V pohodě, kámo, díky. Tak. Tady nějaký další lučišníky. Pojďte vylepšovat... i tyhle zdi. Tady máme farmáře další. Děkuju. Tuhle zeď taky pojďte vylepšit. Děkuju. Tebe koupíme dalšího. Tak. Jsme bez peněz. To nevadí. Tam dostanu peníze od těch... lučišníků. Tady musíme upgradeovat další zdivo. Kurňa, toho je spousta. Toho je spousta, co musíme vylepšit. Tuhle zeď nemáme upgradeovanou. To nevadí, ale posunuli jsme se. Běžte, utíkejte, nezastavujte se. Dobrá, něco jsme zpomalili, něco jsme zastavili, něco jsme zabili. Tak, znova tam vlítneme na ně. Zapalte je všechny. Zhořte v ohni pekelném, nesvůry! No.
Berserk, útok! Bá, dva, tři útoky. Co zvládl? Tak tři, čtyři útoky zvládl. Borec. Pak ho teda zmasak... A tam leží ta sekírka. On si vzal zpátky ten žebrák. Zase duch? K čemu? No a ten duch mě teda upřímně začíná lehce krkat už teda musím říct. Ano. Ale už je lehce otravnej, kamarád. Co chceš? Tohle, tuhle tu zeď vyupgradujeme. Tak. To by mohlo jít vypnout tyhle si duchové, když už to jako znáte, řekněme. Ty mechaniky a tohle, abyste to... aby vám tady zbytečně nepoletoval, nebo by mohl odejít po nějaký chvilce, protože tady oxiduje furt. Stand here. Ano, já vím, že... Ježišumaria, neotravuj, jdi do háje. Seber si svý průhledný sakypaky a táhni zpátky, odkaď si obživl. Pff. Tak, sebereme prašule. A nevím, tady chybí určitě nějaký oštítovaní. Tak, farmáři. Tady je kladívko nějaký. Oh, tady se musíme rozšiřovat. To nevím, jestli zvládnu teďka. Příští den bychom to mohli zvládnout, to. Kácet, to by bylo fajn. A je, přečkal jsem další útok, ale červené písmo značí, že na mě tady bude teďka vlna velká povolána, tak to nebude hezké asi, to nebude vůbec hezké, tak to... To se dočkáme teda něčeho asi. OK, musíme pokračovat, postupovat, musíme vykácet tohle z toho. Dochází drobátko peníze, ale... myslím, že budeme schopni získat docela dost peněz asi. Hned jakmile zajedeme sem, co? Ne? Tak sem? Mezi lučišníky? Tady, ježiš, tady je lovců. Ano. Tady myslím, že bude dost... dost peněz, více než dost peněz. To je pes! No jasně, tady je pes, ty logo. Takže jsem ho minule neviděl, když jsem tady byl. Zvláštní. Zvláštní. Velmi, velmi zvláštní. Počkej, tady mám zbořenou zeď. Jo, ne, já jsem na levý straně ještě vlastně. O, ne, ne, v pořádku, já jsem měl na špatný ten. Já jsem měl na špatný portál. Tady, tenhle ten musím vzít. Jsem přestoupil na špatný stanici. Špatná stanice to byla. Tak, pojďme dodat štíty asi. Nějaký, tady furt docházejí štíty. Tady máme toho super duper rytíře lepšího, a to už jsem vylepšil toho joudu tady. Já nevím, jestli mají všichni. Jo, jeden nemá tam. Tak mu tady naházíme nějaký prašule. Já bych vylepšil i tuhle zeď, ale to je, nebo věž, ale to je asi zby... A ne, taky vylepším, aspoň tam budou dva joudové. Říkám, že to je zbytečný, ale... Což. Líbí se mi třeba, jak ne každý má stejný štít, jo, to je fajn, jak ty stavaři. Jak mají rozmanitý štíty a... Každý vypadá trošku jinak. To je dobrý, ze začátku to bylo trošku matoucí. Úplně jsem si nebyl jistý tím, kdo je kdo, protože všichni vypadali tak jako nějak podobně, obdobně. Hele, tady už je ten velký portál. Dobrá, tak už jsme docela blízko. Já bych to viděl tak ještě na jednu stěnu. Tady uděláme zeď. Když jako teoreticky nemusím, co vlastně?
Teoreticky nemusíme, tak přežijeme tuhle tu vlnu a půjdeme už na to. Půjdeme do útoku. Asi jo, zbytečně ztrácím čas. Zbytečně to moc hrotím zase. Já vždycky... jsem vždycky radši takový jako opatrnější. Než abych to pak zkazil. Dobrá, na ty oheň nefunguje. Doufám, že ten pes utekl. Jo, ne, toho psa by... jasně. Už to chápu. Ale to je docela blbej design trošku, možná, nevím. Protože já, když se rozeběhnu do tohle útoku tím ohněm, tak ten pes běží za mnou, že jo? Jenže oni ho vezmou a seberou mi ho. S tím já nic neudělám, já nemám jak mu zadat jako stůj, nebo zůstaň, nebo jo, něco takového. To tady nejde, to tady není, takže... Takže... Buď to se musíte vyvarovat útokům ohnivým, což je dost jako... On zabil 3 na nás, wow. Což je dost, řekněme, nepraktický. A nebo hold, nesmíte mít psa, no, což... Což je taky takový jako asi ne úplně ideální, ale ten pes je fajn, možná víc ze začátku, než pak další nějaký fázi. Tady už to asi přežijeme. Dobrá. Tak pojďme poslat bombu. Já myslím, že tam ještě není nějaký portál nebo něco, ale ono už ne. Ten se měl teleportovat, to by bylo rychlejší. Asi určitě vezmeme tohle z toho, berserka tam hodíme, to by byl asi relativně zbytečný. Naverbujeme další lučišníky. Naverbujeme bombu. A můžeme tady naverbovat asi rovnou stavaře nějaký, kteří to vezmou, protože... Vítej furt há, stand here. Ti do háje, duchu pitomej, co ty víš o stavění věží, nevíš nic? Jsi snad nějaký architekt nebo co? Spadla na tebe věž? Kdybys byl tak dobrý, tak nejsi mrtvej, ne? Pitomí duchové. Myslí, že víš všechno nejlíp. Jednou zemřou a hned jsou mistři ve všem. Tak určitě. Hlavně toho hermita mám někde v háji do prčic. Kdo ho má furt hledat? Kde se toulá? Ve vpravo někde asi. To postavíme, protože tohle je otrava. A ty vystavaři jdete jako kam? Nemáte vzít náhodou ten... Tohle z toho a jako... A kam běžej? Tady je jeden hermit, tamhle druhý hermit. Vezmem tohle hermita. To je on, ne? Myslím. Tak to je hermit na věž, já myslím, že to je na farmu, věž. Ne, to není on. Tak co mě matéš ty? Ty vole, duchu. Kdyby jsi nebyl mrtvej, tak tě zabiju. Jasně, takže to vezme to rytíře zprava. Kteří tam případně budou chybět při obraně, když na mě teďka zautočej, místo toho, aby to vzalo rytíře zleva, a vezme to stavaře zprava, místo toho, aby to vzalo... Škoda. Nech mě bejt! Nechám tě v té jeskyni, v tom portálu. Jestli mě budeš otravovat. A upgradeu tohle, aby mi slezl ten hermit. Tak, vypadni, ano, jsi úžasný. Naprosto k ničemu stavba, je super, že se raduješ. Je, oni vybrali všechny štíty už, jo. Teď by na mě nikdo neměl útočit, takže můžeme v klidu zaútočit jako dál, ne, asi. Teoreticky. Když někdy dojdou s tou bombou. Blížíme se k portálu, takže pojďme na to. Počkej, máte všichni zaplací nohoši? Jo, máte, dobrý. Tak jdeme. Počkej, něco, já to si to, aha, já mám moc peněz, okej.
Tak jo, dobrý, zaplatíme. Tarata, tum tarata, počkej, já si vezmu tady ty penízky ještě a jdeme tam, jdeme dovnitř, juhu. Tak. To pomalu zvládl sám, ne, tyjo? Tady zničit celý. Zkusíme blesky teďka na tu další část. OK, tak na tu strukturu to nefunguje, protože ty blesky lítají všude možně, jen ne na ní, takže na ní nefunguje, nevadí. Naše elitní vikingské jednotky se postarají. Tenhle hnus. A to už je konec, ne? Tady už to... Tady už to budeme dávat tu bombu, nebo ještě ne? Ještě dál. Ještě dál. Tady už to budeme dávat. Tak. Dobrý. Bomba zapálená. Zdrhejte. Utíkejte. Utíkejte, než to bouchne. Pryč. Bde. Hej, proč je nezaměstnaný? Proč jsou nezaměstnaný? Proč je to zabilo? On to asi zabil. A ne, minule to nezabilo, teď to zabilo. OK. Co si z tohohle mám vzít teďka jako? To je jako celkový statistiky asi jako hry jako takový, že jo? To není jako statistika tohohle ostrova. Ne, proč se to po každém portálu zobrazuje? To je takový... Workers Berserk. What? To je taky jako pitomý, že se to zobrazuje po každém. A zachránili jsme pejska mimochodem, tak to je super. Akorát teda mý lučišníci jsou v loji, tak to není super, ale to nevadí. Tak, naverbujeme nový lučišníky. A vyrážíme na ostrov číslo, nebo vyrazíme, no musíme tady zase nabrat věci a všechno. A vyrazíme na ostrov číslo 3, tak, ježiš, tady bude peněz. Tak. Nějaký lidičky vezmeme, proč ne, máme spoustu peněz, nevím co s nima, tak to utratíme takhle. Hele, ducha to zabilo, duch už tady není, super. Potřebujeme spoustu lučišníků. A já můžu upgradeovat... Jo, já můžu upgradeovat tuhle věž, tuhle ne, jo, tahle na max, tahle ještě. OK. Tak, další lučišníky, protože potřebujeme jich co nejvíc. A potřebuji se podívat ještě doleva, jestli všichni ty rytíři, co jsou vlevo, mají upgrade, abych, když je vezmu sebou. A hlavně štíty potřebujeme, že jo, taky to jsou další věci, co potřebujeme. Aby každý měl... 1, 2, 3, 4, 5. Se divím, že farmáři nemají štíty. Každý má štíty tady. Farmáři by mohli mít taky, proč ne? OK. Tady jenom jeden rytíř. No a dva byli vpravo teda. Jo, počkej, to jsme tady, OK, to ne. Dva byli vpravo, což je málo. Protože vezmu tři, no tak... Hele, naverbuju další rytíře, proč ne? Lidi tady máme. Habakuk. 1, 2. Tak. Oni přijde, teďka přijde většina lidí zprava, že jo, těch nezaměstnaných a ještě jich je tady. Pár se jich tady nachází, vše možně různě. Dobrá. A musíme taky upgradeovat ty rytíře, co dva jsem naverboval, že jo, takže bude potřeba... je vylepšit tady. Protože když už jsem je naverboval, tak je musím vylepšit. Pač ta hra nejde, nemá tu prioritu, že by vám jako sebou poslala automaticky ty nejlepší, ty vylepšený, ale může vám poslat i toho horšího, nevylepšenýho. Což je takový jako... Proč? Kolik štítů boha jeho...
Jo, ten nemá penízky, ok, dobrý, dobrý, děkuju. Jo, štítu tam je, myslím, že celá řada, celá plá řada štítů. Tak to bude v pohodě, když si bude chtít někdo vzít štít tady. A jo, já počkám, až to bude všechno komplet a vyrazíme na ostrov číslo 3. Oh, tady byl hermit. Počkej, koupenej hermit, jak to? What? Zaplacený za drahokamy. A já jsem mu koupil teďka za zlaťáky. OK. Jsem nevěděl. Pojď, vezmi si penízky, dobrá. Vytvoř si partu z lučišníků. A vyrazíme, teda až někde ještě seberu další prachy. A podívám se na toho hermita, asi co dělám. To bude ten je možná tu věž, no, jak mi ten pitomej duch furt otravoval. On už asi, kam šel? Šel doleva. Tady šel. Pojď sem. Ježišmarja, uhni z toho. Tak. Jo, no už je tady zase. Já už jsem myslel, že jsem tě zabil. A ty ne, ty jsi nesmrtelný, no jsi mrtvej už. Jak můžu zabít? Je zajímavé, jak ty hermiti tráví čas na té farmě. To je dobrý. Ano, postav se zde, ano, postavíme se. Jo, no hurá, tak to konečně bude spokojený duch a může být mrtvej v klidu. V klidu, v poklidu. Ne, ne, o tebe nechci peníze. Nechci ani vidět od tebe ty peníze. Já chci tady od těch farmářů, ty mají šílený kvantum peněz. Tak. Dobrá, to nám bude přepadávat ještě. Výborně. No jdeme zazvonit, nebo počkáme, co to udělá za tu věž. Já počkám asi, co to udělá za tu věž a pak jdeme zazvonit a pojedeme. Bude asi ideální. Aha, pozor. Co z toho je? Z toho není už... Počkej. Pivo. OK. Takže to je na verbování lidíček asi. Zase. No. Takže klasika. Z pekaře je pivař. Pivovar. Ník. Dobrá. Tak jo. Tak mizíme, no. Tak mizíme odsaď. Jdeme. Máme peníze, máme 3 hermity, jednoho užitečného z toho. A zazvoníme jednou. Zazvoníme ji dvakrát, i třikrát, dokud nedorazí všichni. Už nám to sem běží. 2 rytíři. Ještě jednoho potřebujeme. Ne, penízku, nepadej dolů. Dorazil už i 3. Krásný. Hop, hop, tam s váma. A já už jsem tady taky, ještě přiběhnou hermiti, už jdou dětci a asi babky, co já vím. Naplujeme na ostrov číslo 3. Hoši, doprava jedeme, musíme, doleva je špatně, nevím kam plujete. Ach jo. Takže, 1, zničeno, 2, zničeno, 3, jdeme na tebe. Jdeme na tebe. No, ale pro dnešek je to všechno. Já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Z The Kingdom 2 Crowns a DLC Northlands. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak, čau. A. Oh. Můžeme až sem. Ježíš, tady je věcí. Ježíš, tady je věcí.